Zdravím, já jsem Superkravaťák a vítám vás u dalšího replaye ze hry World of Tanks. Mapa Erlenberg a prémiový tank v mém replay s názvem FCM 50T, který se svým perfektním dohledem může bez problému rozsvítit KV-3, která je slepým tankem. Dokonce jsem ještě zapálil KV-3. Doměřit, to je důležité, u tohohle stroje FCM bez doměření opravdu netrefí ani vrata od stodoly. Tohle to je z prastaré verze hry, ale chtěl jsem zařadit tenhle ten replay z takových dvou hlavních důvodů. A zaprvé ukazuje to, jak FCM nepotřebuje goldovou munici, nebo prémiovou munici, na které má mimochodem pěkných 259 mm penetrace. Ale vzhledem k tomu, že 212 mm na základní munici je dostatečných, a navíc mobilita tohle stroje na vysoké úrovni, tak zkrátka nepotřebujete u tohohle stroje, který má omezený matchmaking, maximálně se může dostat do devítek, tak nepotřebujete téměř vůbec ke goldům sáhnout. A to činí tenhle ten premiák opravdu tak výjimečným, protože jsou tady stroje, které prostě potřebují tu prémiovou munici, KV-5, pokud tedy nechcete vydělávat například asistenci u poškození, to znamená, že byste trackovali nepřítele, anebo VZ-111, která prostě těch 175 mm penetrace s tím nepřesným dělem také se prostě bez těch hitů, co mají 250 pene, neobejde. No a FCM-ko, kromě toho, že tedy díky té nenutnosti používat goldy vyděláváte moc pěkně, tak ještě navíc máte tu munici strašně levnou a pak je to také strašně zábavný stroj. Podívejte se, ani jsem nebyl buchlý jak rozjetý a tomu VKčku jsem dal ramen za 408. To je něco, o čem jsem mluvil ve své recenzi na tenhle ten stroj. Odkaz naleznete v popisku videa, stejně jako je tomu vždycky. Tak ve své recenzi jsem hovořil o tom, že tenhle ten stroj je perfektní na ramování. A je tomu skutečně tak. S tímhle tím strojem se dá neskutečně ramovat. A díky té rychlosti, kterou dokážete vyvinout za v podstatě během krátké chvíle nebo na krátkou vzdálenost, nepotřebujete na ten rozjezd bukví jak v dlouhé letiště, tak můžete nepřátelé bez problému ramovat. Samozřejmě bavíme se tady o lehkých středních tancích. Ale i díky tomuto poškození vám poskočí pěkně. No a samozřejmě také kolikrát vám to i pomůže strategicky, protože nepotřebujete zrovna schytat další výstřel od nepřítele. A vzhledem k tomu, že FCM je více méně papírový tank, i když ne tak papírový jako to CDCčko, které je se mnou v četě, zepředu přece jenom něco odrazíte, právě ty střední tanky, lehké tanky zepředu můžete odrážet, tam ty úhly toho pancíře, který tam ještě nějaký tedy je, tak je efektivní proti těmhle těm menším rážím. Samozřejmě nesmí na vás vjet nějaká T-54 z hity nebo něco takového, ale jinak dokážete skutečně poodrážet. No a díky té maximálce, která je nějakých 51 km za hodinu, říkám to dobře, tak vy jste opravdový rychlík na tom bojiště, je rozhodně mezi těžkými tanky, byť FCM je těžký tank spíše na papíře. Takže výdělky, nepotřeba goldové munice a ta zábavnost, mobilita spojená s věcmi, jako je ramování, to všechno dělá tenhle ten stroj opravdu zábavným a není nic lepšího, než když se bavíte a zároveň vyděláváte kredity, co může být lepšího. Samozřejmě nevýhody jsou tady také,
co si budeme povídat, právě ta absence pancíře, vy musíte to hrát velmi opatrně, opravdu nesmíte se nikomu vystavovat. A pak můžete být úspěšní. Co nejdéle si v podstatě držet HPčka musíte, protože na konci se vám budou sakra hodit, když bude někde nepřítel zakopaný takzvaně a vy budete prostě potřebovat ho nějak vyndat, tak musíte trošičku těch svých HPček jak si mu darovat, abyste byli úspěšní. Takové situace zkrátka prostě nastanou, když ve Vodku máme tolik koridorových map, kde zkrátka nemáte příliš na výběr. Tak, VZ-ku jsem zničil třetí kill, kolega v četě to už schytal před chvílí. Panther má dost životů, mohl by Super Pershinga potrápit. Ale zatím to nevypadá. 50 stovka bych rád trefil, ale bohužel je tam za kopcem. Nevím proč KV85, jestli na ní nemůže. Že by aspoň jednou trefil a přece Amexo je stejně jako já papírový těžký tank. Kam zmizeli? Čekám rozkaz k palbě. Mám cíl. Nepřítel se stáhnul. No a teďka nepůjdu, protože Amexo se svým zásobníkem by mě sundal na 3 rány. Úplně v pohodě. Super Pershing, tam je potřeba přece jenom mířit. Ten pancíř on má dobrý. Hlavně tedy zepředu. No tak, mohl bych tady alespoň se postarat o Artinu, ať mám klid. Bohužel KV85 i Panther už skončili. Tak M44 také a máme stav srovnaný 13-13. Chtělo by to hrát opravdu opatrně a vyřídit prvně to Amixo. Tak vězte, že jsem vyhrál a tabulka toho je důkazem, replay bohužel se mi na konci nějak bugnul celý, takže bohužel ten zbytek jste nemohli vidět. Nicméně, když to popíšu, první byla střela do Super Pershinga a pak následovalo tedy Amixo. Zvládl jsem to i bez podpory Artinky. Nakonec tankista hrdina, nic dalšího, žádné další medaile. Byť si myslím, že dost častá medaile, kterou budete vy všichni, kdo vlastníte tenhle stroj, získávat, tak to je spojenec, protože tenhle ten stroj je totiž takový dost, řekl bych, nezištní v tom, že on díky tomu, že nemá pancíř, tak se snaží trefovat zkrátka co se mu namane, nevybírá si příliš, snaží se trefovat všechno a díky té penetraci a omezenému matchmakingu v podstatě není stroj, který by nějakým způsobem nepenetroval, respektive stejně váš úkol je hrát to trošičku jako střední tank a najíždět soupeři do boku, dozad, trackovat ho a tak dále a tak dále. Nehrá to prostě jako klasický těžký tank, který se přestřeluje tváří v tvář s nepřítelem. To určitě FCMku nesvědčí. Naopak, taková ta záškodnická činnost, to je FCMku naprosto, naprosto vlastní. Druhá tabulka 3599 poškození, 1375 základních expů a 5 killů. Vidíte, že nebylo to nejvíce z obou týmů, dokonce VZ-ko i Amexo konkurenční si nastřílili více, ale 3600 poškození u FCMka s tím, že máte tak nízkou alfu, není rozhodně špatný výsledek, ale vás bude zajímat určitě hlavně třetí tabulka, 91 000 kreditů čistého vyděláno za tuhletu bitvu. Opravdu s FCMkem nemám problém vydělávat pěkné množství kreditů, na vydělávání je tenhle ten stroj moc dobrý, nemusíte to až tolik nastřílet a vyděláte si moc dobře, hlavně opravy vozidla a doplnění munice, 5300 za munici, když jsem vystřelil 21krát, to je prostě famózní a dovoluje vám to, jak říkám, trackovat nepřítele, zkoušet střely na slepo, jako jsem to zkusil já na to RHMko a vyšlo to, rozstřelovat různé baráky a tak dále, když to potřebujete, na to je tohleto dílo skvělé a díky té levné munici neproděláváte tak, jako by tomu třeba bylo u mnou zmiňované VZ-111. Tam 1000 kreditů za výstřel, to by vás finančně o hodně více bolelo. Dobrá, vidíte, že 1500 poškození jsem dal na vzdálenost vyšší než 300 metrů, takže na nějakou tu dálku se dá také s tímhle strojem
trefovat, ale skutečně musíte doměřovat a to důsledně. Pokud tak neučiníte, nebudete trefovat a nebudete úspěšní a nebudete tím pádem ani takto vydělávat. No dobrá, to byla první ukázka FCMK v mých replayích, další budou následovat určitě. Doufám, že se vám tenhle replay líbil, pokud ano, budu rád, když dáte like, případně budete toto video sdílet nebo dáte mému kanálu odběr,